šílená Liga mistrů, šílený fotbal a máme tady předposlední rozebráno z Ligy mistrů. Dneska se podíváme na semifinále Barcelony s Liverpoolem a Tottenhamu s Ajaxem. Bláznivý zápasy, šílený obraty, rozbory zápasů, ale klasicky nesmí chybět ani hráč, objev i zklamání kola a samozřejmě nezapomenu ani na tým týdne. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbalne Tradičně TV. Výsledky zápasů Liverpool Barcelona 4-0, Ajax Tottenham 2-3. U hráče kola není potřeba asi ani žádných slov. A uh, já je ani nemám. Samozřejmě je to Lukas Moura a včera na streamu na Instagramu jsem jako reálně k tomu neměl ani co říct a až dneska se mi to trochu uleželo, ale pořád, když si vzpomenu na ten poslední gol Lukase, tak to prostě nechápu a nebylo to jenom o tom jednom gólu. Všechny tři byly brilantní, ukázal chladnokrevnost před brankou a zbytečně nezahazoval důležitý šance a asi nikdy jsem nikomu nedal plnou známku 10, ale tady to asi ani nějak nejde. A není to jenom o těch golech, ale je to kombinace fantastického výkonu, obrovské důležitosti utkání a zároveň i průběhu celého zápasu. Tam je to zkrátka neuvěřitelný a plus Lukas byl důležitý nejenom v těch částech, kdy dával góly, ale i vytvořil nějaký šance, měl tam šanci jednu i pro sebe, kterou mu zkazil delikt a tak dále, takže zkrátka hrál skvěle a gol v posledních sekundách to celý dokonal. Možná je to takový trochu emotivní rozhodnutí, ale fotbal je o emocích a Lukas dostává historicky nejlepší známku v rozebránu plných 10. Objev kola nebude úplně mladík, ale spíš hráč, který ho všichni moc dobře známe, minimálně po úterním zápase. Vybral jsem Origiho, kterému je sice už 24 let, ale dlouhodobě se na ní zapomíná a tím nechci říct, že já jsem chtěl, aby hrál v základu a tak dále, bla, bla, bla. To by byl nesmysl a protože jsem to ani nikdy neřekl. Ale ani tím nechci říct, že by z něj měl být další to půtočník, ale minimálně už po několikáté letos ukázal, že je pro Liverpool extrémně důležitý. O víkendu vystřelil Liverpoolu klíčovou výhru nad Newcastlem a teď pomohl k ještě důležitějšímu obratu proti Barceloně. Střelil dva góly a dokonale tak nahradil Firmíňa. Dokonce lépe, než kdokoliv mohl očekávat. Teď je pro Liverpool extrémní hrdina, no a uvidíme, jestli si něco schová i do finále, případně jestli začne v základu a nebo se stihne uzdravit Firmino. Jako zklamání kola tentokrát nebudu vybírat jednoho hráče, ale Barcelonu jako celek, protože styl, jakým ztratili čtyřgólový náskok, je z mého pohledu hodně laciný a na rozdíl od zápasu s Barcelonou to nebylo jenom o špatném zakončení, kde Liverpool selhal v koncovce, ale reálně si Barca až na pár náznaků nic nevytvořila a celý zápas byla jednoduše horší. Více si to ještě rozebereme v dnešním videu, kde půjdeme více do detailů, ale ve zkratce byl pro mě výkon Barcelony zklamání, nebo minimálně drtivý většiny hráčů. A teďka přesně jdeme na ten zápas. Začneme duelem Liverpoolu s Barcelonou, který se na Anfieldu odehrál v úterý. Liverpoolu kvůli zranění chyběl Firmino i Salah, jak už jsem zmínil výše, takže Klopp nahradil Shakirim a Origim. Rozestavení zůstalo stejné, tak jak ho známe. 4-3-3, pouze Shakiri zaujmul pozici Salaha a Origi zase hrál roli Firmino uprostřed útoku. Zároveň se do sestavy vrátil na pravého beka Arnold na místo Goméze. A víte, co řekl Klopp? před zápasem svým hráčům. Budu teďka citovat slova Liverpoolského trenéra. Bylo to ohromné, ok, tohle řekl až po zápase, ale teďka před utkáním jsem jim řekl, že obrat je nemožný. Ale protože jsou to oni, tak mají šanci. A tohle je něco, co jsem asi nikdy neslyšel říct, říct žádného trenéra, že by svým hráčům před zápasem řekl, že obrat je nemožný. Možná se je tím snažil naštvat, a, ale ať chtěl, co chtěl, tak se mu to 100% povedlo, protože Hráči Liverpoolu reagovali dobře a jdou do finále. Valverde nad ničím nespekuloval a vybral totožnou jedenáctku, která nastoupila i na Camp Nou. Žádný změny si nepřipravil a prostě taká ta klasika, kterou od ní známe. Rozestavení 4-3-3 s koutíním na křídle a Vydalem v záloze, což znamenalo, že Dembele i Artur zůstali pouze na lavičce. Taktika Klopase se nijak nezměnila oproti zápasu v Barceloně. Agresivní pressing a útoky tlačené přes levé křídlo, kde se snažil využít toho, že Sergio Roberto tam na tom není oproti Mané mu rychlostně úplně v pohodě a problémy měl už ve Španělsku. Čehož si samozřejmě Klopp všiml a proto Mané začal i zleva, přestože většinou, když je v sestavě Origi, tak hraje zleva on a Mané se potom přesouvá buď do útoku nebo na pravou stranu. Tentokrát ale Origi uprostřed útoku a schválně Mané na levém křídle, aby mohl chodit do souboju se Serge Robertem. Liverpool do utkání vletěl s obrovskou energií a chtěli rychle vstřelit úvodní gol. To se jim podařilo hned v sedmé minutě, ale podívejme se, jak celá akce začala. Matip přenášel hru na opačnou stranu hřiště, kde měl Alba jednoduchou situaci, ale všimněte si pohybu Maného. Zpětnou hlavičku předpovídal ještě předtím, než Alba reálně hlavičkoval, takže ji samozřejmě poté Mané zachytil. Do šance poslal Hendersona, ale jeho střelu ještě Stegen dokázal vyrazit, jenže pouze k Origimu, který byl ve správný čas na správném místě a uklidil míč do odkryté branky. A první gol, velice důležitý gol, protože bylo to něco, co Liverpool nakoplo a dalo jim to další sebedůvěru do zbytku zápasu. A reálně i fanoušci samozřejmě více ještě ožili. Už takhle byl na Anfieldu obrovský peklo, ale po tom gólu Origiho začali všichni víc věřit, víc fandit a hodně to pomohlo průběhu celého zápasu a Liverpool samozřejmě k postupu. Barcelona měla šanci na srovnání, ale Messi klasicky prodribloval střed hřiště a ve výhodné pozici našel sice Koutýňa, ale jeho střelu dokázal Alison zneškodnit. A nutno říct, že to nebyla nějak dobře umístěná střela, ani nebyla nějaká Zantní, takže, ale i přesto dobrý zákrok Alisona. Klíčový moment celého zápasu ale byl podle mě v nastavení prvního poločasu. Messi vyslal do samostatného úniku Albu, ale znovu fantastický Alison ho dokázal vychytat a udržet vedení Liverpoolu 1-0. Pokud by dostali gol do šatny, myslím si, že by bylo hotovo. Jo, prostě bylo by to na psychiku tak složitý, že si myslím, že už by ty další, protože by, by potřebovali dát dalších pět gólů potom, nebo ne, čtyři, další čtyři góly by ještě potřebovali dát. To znamená, že by prostě museli vyhrát 5-1 a dát čtyři góly za polčas už by bylo asi hodně, hodně hard, zvlášť po takovýhle psychický ráně. No každopádně kromě tří šancí to byl velice klidný první poločas, minimum šancí a přestože měl Liverpool územní převahu, tak jim chyběla kvalita v poslední třetině hřiště a nedokázali si tak vytvořit nic jako vyloženého, že si řeknete, tohle prostě musí dát. To se nestalo. O poločas ale přišlo klíčové střídání ze strany Klopa. Ze hry musel kvůli zraní stáhnout Robertsona, kterého nahradil Vinaldum a na Beka se posunul Milner. Za tenhle tah bych chtěl Klopa pochválit, protože když jsem viděl, jak se rozsičoval Gomez, tak jsem se zděsil, že ho pošle na Beka, ale i proto chci Klopa pochválit a raz zaslouží si tu pochvalu, že to vyřešil takhle konstruktivně a do hry poslal dalšího záložníka, což se nakonec ukázalo jako rozhodující a na beka se jenom přesunul Milner. Druhý poločas ale začal dokonale pro Liverpool. Arnold vybojoval míč na pravém křídle, poslal prudký přízemní centr na Wijnalduma, který ve vysoké rychlosti míč sice nedokázal přesně umístit, ale střela byla dostatečně razantní, aby překonala Terštegena. Podle mě se to dalo chytit, ale v takové rychlosti je to samozřejmě složitý, nicméně pokud se víme o jednom z top 3 nejlepších golmanů na světě, tak si myslím, že štegen tohle, tohle měl chytat. Ale samozřejmě nic to nemění na tom, že je to top golman. Trvalo to ale jenom pár minut a Vinaldum přidal svůj druhý gol, čímž zvýšil na 3-0. A pamatuju si, že jsem dával ještě na stories z fotbal na Instagram uh, gol na 2 -0. a nestihl jsem ho ani nahrát a hned tam padl třetí. Přesný centr Shakiriho a umístěná hlavička Vinalduma zajistila Liverpoolu vyrovnání skóre z Barcelony. Za tohle stavu by se šlo do prodloužení, a pořád teda potřebovali k postupu ještě jednu branku. Snížit na 3-1 mohl Messi, který si na dálku narazil s rakitičem, ale jeho střelu Alison dokázal chytit. Pak to ale přišlo. Arnold vybojoval rohový kop, od kterého odcházel, že ho nechá zahrát Chakiriho, ale v poslední možný moment viděl úplně volného Origiho, tak se vrátil, poslal nečekaný centr a Origi vstřelil postupový gól na 4-0. Nutno říct, že to bylo složitý zakončení pro Origiho. Míč skočil, v brance byl kromě štégena na zadní tyče ještě Piqué, bylo to fakt složitý trefit, ale Origi to trefil naprosto, naprosto dokonale a díky tomu Liverpool bude ve finále Ligy mistrů, stejně jako minulý rok. A nikdo takovouhle situaci vůbec nečekal. Teďka nemyslím ten postup Liverpoolu, i když tu asi taky ne, po prvním zápase, ale bavím se o tom rohovým kopu, protože hráči Barcelony byli otočený zády, což je podle mě to nejhorší, co můžou udělat. Nemůžete se prostě k míči otočit zády. Jo, ale nebylo to jenom o hráčích Barcelony. Vy si řeknete, že možná to vypustili a je to tak, vypustili, ale podívejte se na Hender v rohu obrazovky. Tímhle ho nechci kritizovat, ale pouze chci poukázat na to, že ani hráči Liverpoolu nebyli na podobný scénář připraveni. Jo, reálně Henderson se domlouval s ostatníma hráči, kdo půjde na roh a kdo zůstane uh, mimo vápno, aby zajistili případný protiútok. Takže hráči Liverpoolu s tím vůbec nepočítali a najednou bum a <laughs> prostě Arnold centruje na Origiho a je to 4-0. Zároveň jenom chci doplnit, že fotka, která je pořízená na Hendersona, tak je v čase, kdy Origi už zakončoval, takže to není v momentě, kdyby třeba Arnold se rozbíhal nebo něco podobného, ale je to až v momentě, kdy Origi měl míč u nohy, zakončoval a v tomhle momentě je i fotka Hendersona, který ukazuje některým hráčům, aby šli do Vápna a některým naopak, aby zůstali. Jo. Možná i tím hráče Barcelony zmátli, protože to vypadalo, že jdou pomalu na standardku, ale najednou se z ničeho nic. Dvojice Arnold Origi rozhodla, že si udělá vlastní show a přechytračila zbylých 20 hráčů na hřišti. Následně se řešilo, jestli je to v pořádku, co se týče pravidel, protože Arnold se rozbíhal ze hřiště, ale podstatné bylo, že nejdříve hřiště opustil a poté se do něj vrátil. Ale to už je z hlediska pravidla úplně v pořádku. Je jedno, že se do něj vrátil a vypadalo to, že odchází a nakonec centroval. Podstatný bylo, že že to hřiště opustil a navíc nikde jsem ani nedohledal, jestli tohle pravidlo je stále aktuální. Každopádně, ať už je nebo není, tak se jednalo o netradiční, ale regulérní gol. Podstatný říct, že ten gol prostě byl regulérní bez ohledu na to, jestli opustil nebo neopustil hřiště. Klop šel v závěru na úplnou jistotu, přepl na systém zpětí obránci a chtěl utkání zamknout, což se mu povedlo a tímhle defenzivním tahem Rozbil finální tlak Barcelony. Poslední třetina hřiště byla zkrátka příliš přehuštěná a Barcelona si v závěru nedokázala vytvořit vůbec nic. Nic dalšího už se teda nestalo a Liverpool po brutálním comebacku postoupil přes Barcelonu, která stejně jako minulý rok nešťastně končí po nezvládnuté odvetě. Minulý rok to bylo ve čtvrtfinále s AS Řím, letos v semifinále s Liverpoolem, ale jednalo se o velice podobnou situaci. Zároveň to byla první prohra Barcelony v letošním ročníku Ligy mistrů. Bohužel pro ně v ten nejméně vhodný čas. Ještě než ale přijdeme k druhému zápasu, chtěl bych se zastat Messiho, protože snesla se na něj velká kritika na sociálních sítích, ale reálně řekněte mi, s kým si měl přihrát. Hraši Barcelony vedle něj vypadají jako banda průměráků. Jo, průměráků z v streamu. A tím nechci říct, že by Messi odehrál světový zápas, ale vytvořil tam několik šancí, dostal se sám do šancí a není to jenom o tom, že on prostě má všechno udělat sám, že má nacentrovat, na ten centr si naskočit a ještě říct spoluhráčům, aby se šli radovat. Jo, prostě reálně, kdo z ofenzívy Barcelona je top. Můžeme se bavit o tom, že je tam prostě Stegen, Busquets nebo Alba, což jsou top hráči na svém postu, ale co hráči v ofenzívě? Kdo reálně jako tam pomáháme si ho s tvorbou hry? Suarez? Coutinho? <suský> to asi moc ne. A potom v záloze dva defenzivní hráči, Rakitic s Vidalem, to taky nejsou zrovna kreativní mozci. A řekněte mi, jako s kým reálně my si, si měl nahrát, protože mě ho bylo vyloženě líto a připadalo mi, že on si prostě tu šanci musí vytvořit a reálně ještě sám zakončit, jinak toho gola nedá, protože půl hráči Barcelony mu zkrátka příliš nepomáhali. Pokračujeme druhým zápasem, což byl duel Tottenhamu s Ajaxem, crazy finish a po kterým do finále postupuje Tottenham, ale my se podíváme na celý zápas postupně. Co se týče sestav, tak Ajaxu chyběl Neres, takže na levé křídlo se posunul tadyč a v útoku dostal šanci Dolberg. Na lavičce zůstal ještě pravý Bek Weltman, kterého nahradil Mazoury, ale na stylu hry Ajaxu se nezměnilo vůbec nic. Klasicky sestavení 4-2-3-1 s aktivním pressingem a rychlým kombinačním fotbalem. Tottenhamu chyběla dlouhodobě zraněná dvojice Kane Winks, plus nebyl k dispozici ani Davinson Sanchez, takže šanci v základu dostal Vania s Lukasem, ano, Lukasem. Mourou, o kterém si ještě něco povíme. Každopádně početino zvolil formaci 4-2-3-1 bez Jorenteho a chtěl vsadit na rychlost v útoku přesněji na dvojici Son Lukas Moura. Zápas začal šancí tadyče, ale Joris jeho střelu dokázal vyrazit na roh, jenže z následného rohového kopu se prosadil delikt a poslal Ajax do prského vedení už ve čtvrté minutě. O pár minut později ale Tottenham kontroval, když vystřelil Son z velkého úhlu, trefil tyčku a dorážet ještě mohl Eriksen, ale na míč ve skluzu o pár centimetrů nedosáhl. Další šanci měl znovu Son, ale míč si špatně zpracoval, dostal ho pod nohu a nedokázal zakončit dostatečně důrazně. Další golovku měl Eriksen, když mu míč připravil Lukas, ale slabší levačkou celu nedokázal přesně umístit. Do druhé půle udělal početíno jeden zásadní taktický tah, ke kterému ho ale donutil zdravotní stav Vaniami, který stejně jako Robertson v zápase Liverpool s Barcelonu musel střídat. Ze hřiště teda odešel a poslal tam Jorenteho. Formace zůstala 4-2-3-1, pouze se Lukas stáhl na pravý křídlo, Lukas šel hlouběji do středu pole a nic se nějak extra neměnilo, kromě teda přístupu hráčů Tottenhamu. Druhý poločas začal stejně jako probíhala většina první půle. Šancí Tottenhamu, konkrétně Eriksen našel Aliho, ale vychytal ho Onana. Nicméně i Tottenhamu to tam nakonec spadlo. Skvěle provedený protiútok zakončovala dvojice Ali Lukas, konkrétně Dele našel Lukase Mouru, ten zakončil na vzdálenější tyč a Tottenhamu dal naději, že by se to třeba i mohlo otočit. Nikdy nevíte, co se může stát. Dítě to Liga mistrů, dítě to letošní Liga Tam se může stát opravdu, ale opravdu úplně všechno. Jenže potom to ale všechno přišlo. O tři minuty později měl obrovskou šanci Jorente, který střílel z malého vápna, ona na jeho střelu nějakým zázrakem dokázal chytit, nechápu do jak to chytil, jestli ho to trefilo, nebo reálně to chtěl chytit. Vypadá to, že tam reálně jako šel tou rukou, že ho to netrefilo, ale ve finále je to asi jedno. Podstatný je, že se jednalo o neuvěřitelný zákrok, jenže to nebylo zdaleka vše. Onana si chtěl promít skočit, když už ležel na míči, chytit ho, jenže se mu do cesty přimotal Šone, od kterého se míč odrazil k Lukasovi. Ten toho dokázal využít a přestože měl před sebou brazilský křídelník pořád složitou situaci, tak se s míčem dokázal otočit a propálit hradbu butěl, srovnat na 2-2. No a navíc do konce utkání zbývalo pořád více než půl hodiny a Tottenham potřeboval k postupu už jenom jeden jediný gol. Početý cítil šanci, že se utkání může reálně vyhrát, jít do finále, tak do hry poslal dalšího ofenzivního hráče, stáhl Trippiera, nahradil ho Lamelou. Rozestavení znova zůstalo 4-2-3-1, pouze s tím rozdílem, že se Sisoko přesunul na pozici pravého beka, ale se stáhl hlouběji do středu pole a Lamela zaujmul pozici podhotového hráče. Početino šel do risku, ale bylo to asi potřeba, protože zkrátka nemáte v téhle situaci co ztratit. Buď dostanete další gol a OK, nevadí, anebo se stane to, co se stalo. Každopádně, ještě než se k tomu dostaneme, tak bylo tam i několik šancí Ajaxu. Po gólu na 2-2 se totiž hráči probudili. Šanci na ukončení zápasu měl Zjech, ale v dokonalý pozici trefil pouze tyč Jorisovi Branky. Stejně tak měl ale šanci na vítězný gól také Tottenham, konkrétně Lukas, ale delikt jeho střelu dokázal s na poslední chvíli zablokovat na rok. Další šanci měl znovu Zjech, ale i tentokrát trefil pouze brankovou konstrukci. Obrovská smůla pro střelce druhého gólu Ajaxu. Pak ale přišla situace, u které jsem si řekl, že je konec a tohle už Tottenham nedá. V 85. minutě měl obrovskou šanci Fertongen a byl úplně sám na malé vápně a slabší pravečkou měl další velkou šanci. nutno říct, že tentokrát měl to na dlouhou nohu, bylo to složitý, ale jeho střelu vykopli hráči Ajaxu z brankové čáry. Takže ani tentokrát to nebyl gol. Když tohle nedal, tak jsem si řekl, že je to přesně jeden z těch zápasů, kdy máte milion šancí, ale prostě vám tam nic nespadne. Každopádně jsem se mýlil, protože přišla 95. minuta a v samotném konci nastavení se znovu objevil Lukas Moura. Paradoxně úplně z nevinné situace, z ničeho nic, přišla další asistence Aliho a potom přišlo dokonalý zakončení Lukase slabší levačkou ve složité situaci, ale střelu dokonale umístil a... Ona na neměl žádný nárok. Jakoby opřímně nemám slov. Video píšu ve čtvrtek okolo oběda, respektive je teďka, když už nahrávám zvuk, tak je půl třetí a reálně nemám slov. Oslavy zápasu jsem viděl snad 20krát a můžu říct jenom jedno, milu fotbal. Tak silný emoce snad nikdy jindy ani nemůžete zažít, nebo já jsem je aspoň nezažila. Je to, je to něco neuvěřitelného, protože pro tyhle okamžiky je fotbal nenahraditelná část mého života. Prostě neumím si představit, jakým způsobem museli řádit fanoušci Tottenhamu. Fantazie. jako je já jsem Tottenhamu sice přál, ale nejsem fanoušek Tottenhamu a i tak jsem to tady skoro zboural a neumím si představit, co museli dělat fanoušci Tottenhamu. Tam prostě museli být rozbitý okna, všechno, auto střechu střechou na hlavu, všechno se měnilo. Gravitace neexistovala. Prostě, když jde o fotbal, tak neexistuje nic. A v úterý jsem si u Liverpoolu říkal, že je to neuvěřitelné, co dokázali, ale tohle překonalo asi úplně všechno. Tenhle ročník Ligy mistrů je nejlepší, který jsem ve svém životě kdy zažil a to bez jakýchkoliv diskuzí. Tolik návratů, tolik šílených zápasů a to před sebou ještě máme v finále, ten největší zápas. Fantazie, neuvěřitelný, absolutně neuvěřitelný, co se letos v milionářské soutěži děje. Ono je skoro jedno, kdo je ve finále, ale tyhle příběhy vás nemůžou nechat chladným, ať už fandíte komukoli, pro neutrální fanoušky je to nejlepší ročník Ligy mistrů v historii. Minimálně od roku 2004, kdy jsem měl možnost aktivně sledovat fotbal. Wow, wow, wow. Já tuhle hru prostě miluju. No a abych nezapomněl, tak v některém z minulých videí jsem říkal, že žádný Drake efekt, ale Práža efekt, protože jsem se fotil s Tobem Tottenhamu a věřím tomu, že to bude fotka s vítězem Ligy mistrů. Už jsem to říkal, tuším po čtvrtfinále, nebo možná, jo, tuším, že po čtvrtfinále jsem něco takového říkal. A hojte do komentářů, ještě jenom Práže efekt a uvidíme, jestli to Tottenham dotáhne ne, I v samotném finále a přinesou ten pohár zpátky do Londýna kdy naposledy vlastně kdo vyhrál z Londýna, tak byla Chelsea. A myslím si, že pro Tottenham by to byl stoprocentně největší úspěch v historii a budou mít obrovskou motivaci, aby se jim to nakonec povedlo. V brance týmu týdne nemůže být nikdo jiný než Alisson z Liverpoolu, který sice neměl nějak extrémně hodně práce, ale dokázal svůj tým podržet v klíčovém momentu, když se do šance řídil Alba. Za mě rozhodující moment za nejenom tohle zápasu, ale celého dvojzápasu, a zároveň si připsal i další klíčové zákroky, jak při šanci Kutýňa, tak při další šancích, který si teďka nepamatuju, ale určitě tam nějaký byly. <laughs> Pravého beka má pod palcem samozřejmě Arnold, dvě golové asistence a další fantastický výkon. Nebýt heroického výkonu Lukase, tak by byl právě Arnold horkým kandidátem na hráče kola. Prvním stoperem bude Delikt, který byl sice součástí obrany Ajaxu, která inkasovala třikrát, ale prakticky žádný gol nešel přes něj a zachránil minimálně jeden jistý gol při šanci Lukase a z rohového kopu se také jednou sám zapsal do střelecké listiny. Udělal na mě velice dobrý dojem i po osobnostní stránce, protože jako 19-letý kluk tam Řval po svých spoluhráčích, aby se zvedli a snažili namotivovat na závěr zápasu. Za mě opravdový kapitán. Kolegu prostřed hřiště mu bude dělat další Holandian a tentokrát hráč, který sice pásku neměl, ale pro mě je to stále lídr a kapitán Liverpoolu. Neustále ho vidíte komandovat obranu a když už jde do tuého, je to právě Van Dijk, kdo šéfuje celému hřišti. Sice nemá tu kapitánskou pásku, ale on ji ani nepotřebuje a celý tým jde za ním a proti Barcelonie byl Van Dijk znovu bezchybný. Vynikající směrem dozadu, kvalitní rozehrávka a díky tomu mohl podparovat svůj tým i při útočení. Levého beka další hráč Liverpoolu Robertson a sice odehrál pouze poločas, ale reálně mě výkon žádného levého beka v semifinále nějak extrémně zaujal a Robertson splnil aspoň základní podporu útoku, pomohl k udržení čistého konta a poločas dohrál i přes svalový zranění. Takže sice žádný extra výkon, ale na tom levém beku zkrátka nebyla konkurence, takže Robertson v týmu týdne. Uprostřed hřiště samozřejmě nesmí chybět Vinaldum, který o poločas nahradil právě výše zmíněného Robertsona. Za prvních 10 minut na hřišti střelil dva góly a stal se hrdinou. Pomohl zvýšit kvalitu uprostřed hřiště. Přirozeně se tlačil do koncovky více než Milner a Liverpool z so toho nakonec těžil, protože právě góly Vinalduma byly naprosto klíčové. Spolu s ním zamkl střed hřiště Anderson a vím, zatím to vypadá jako se stala Liverpoolu, ale ještě chvilku počkejte, budou tam i hráči z jiných týmů. Henderson byl cítit uprostřed hřiště nejenom s míčem na noze, ale také v práci bez něj a agresivním napadání. Zároveň si připsal nepřímou asistenci na první gol Origiho, když Štegen jeho střelu vyrazil přímo před belgického útočníka. Pravé křídlo má na starosti samozřejmě hráč kola Lukas Moura a tam není na čem přemýšlet. Na podhrotu bude jeho spoluhráč Tottenhamu Ale, který mu asistoval na první a třetí gol. Celkem pro své spoluhráči vytvořil čtyři šance a jedna mohl dokonce sám proměnit, ale ona na jeho střelu dokázal vyrazit. Nicméně kompletní výkon anglického záložníka a v týmu týdne určitě nesmí chybět. Levé křídlo zaujíme Zijech, který je sice lepší zprava, ale Lukas zkrátka musí mít přednost. Nicméně i ze strany Zijecha to byl vynikající výkon. Jeden gol sám dal a dvakrát ještě trefil tyčku. Kdyby jedna z těch střel zapadla do sítě, je za hrdinu, takhle si to bude možná trochu vyčítat, ale nic to nemění na tom, že odehrál skvělý zápas. No a na hrotu útoku samozřejmě objev kola Origi z Liverpoolu. Teď už jenom nezbývá těšit se na finále a zároveň nás čekají poslední dvě rozebrána. Jedno bude v pondělí po posledním kole z Premier League a potom už jenom poslední rozebráno týhle sezóny. Bude to samozřejmě z finále Ligy mistrů. Tak si to užijte ještě, než bude letní klid a spousta přestupů. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, šeruj to, komentuj a Hoď nám i odběr na gaming účet, že jo, protože odkaz máme v popisku a uh, chceme na ten gaming účet dávat víc věcí, já už jsem teďka streamoval i Fifu, takže se máte na co těšit. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.